přivítala na pořadí třetí letošní fotografické vernisáži a předposlední, tentokrát pořádané ve spolupráci s Městským kulturním střediskem. Touto výstavou se vracíme zase k domácím osvědčeným autorům z řad členů fotoklubu Orion a o tom, jak Ludvík a Pavel Otevřelovi navazují na známé fotografické tradice svých předků, vám poví tady zasloužilý člen Orion. Dovolte, abych teda představil tady dva autory dneska, jak už bylo řečeno, členy fotoklubu Orion, a to je Pavel Otevřel a Ludvík Otevřel. A trošičku bych začal ze široka, abych tu osvětu trošičku rozšířil. Tak před několika lety, asi zhruba před 5, tady vystavoval Antonín Hinš své fotografie, je to pedagog, fotograf, který učil na střední umělecko-průmyslové škole v Brně, už je dneska teda žijící v Německu, a u kterého právě studoval zde zmíněný autor Pavel Otevřel, učil se fotografii v něj a tak dále. No a druhý takový autor, dneska mladší, zase shodou okolností letošní sezónu zahajovali zase pedagogové ze středně průmyslové školy v Brně, a to Martin Vybíral a Jiří Výšek, a u těch zase pro změnu studuje tady Ludvík. Takže vidíte, že se to tak neustále odvíjí a že ta historie tady těch fotografů trošičku pokračuje. No aby to nebylo tak málo úplně, tak musím říct, že vlastně Ludvík už je čtvrtá generace fotografů a členů fotoklubu Orion. Tam vlastně máte veškeré informace, které si pak můžete o historii tady těchto dvou přečíst. První z nich byl Ludvík, který vlastně byl před toho první světovou válkou, jestli říkám dobře. Druhý byl pan Otevřel, takzvaný Karel, kterého jste znali asi starší určitě dobře. To byl hlavně divadelník a tak dále, fotografoval divadlo. Neustále se tady ve škole pohyboval za parádem. No a na základě toho teda začal fotit potom Pavel. No a přešlo to na tady nejmladšího. Ludvík tady vlastně vystavil dneska poprvé. Jako začínající mladý autor má velkou láskou oproti nám starším, kteří jsme jako mladí autoři začínali v 25, ve 30 letech, tak on začíná dneska kolika nějakých 19, 18 letech, to nevím úplně přesně. No a čtvrtá výstava, teda, která by měla být v letošním roce, by měla pokračovat zase takovou dvojici, a je to Josef Vojáček a Nela Vojáčková, která studuje školu designu, takže bude tady fotografie a budou tady nějaké trojrozměrné předměty, to ještě přesně nevím, o co se bude jednat, ale něco jsem u ní viděl. Takže to by mělo být na podzim. A tím bychom letos, jako fotoklub Orion, tady ten cyklus těch výstav asi ukončili. A co bude v příštím roce, to byl bych rád, kdyby se tady vytvořilo kolem fotoklubu Orion nějaké mladé jádro autorů, jako je tady Ludvík, Pavla, Henry a jinší autoři, kteří by tvůrčím způsobem pokračovali dál a doufám pokračovali další nějakých 40 let, tak jak jsme pokračovali my, nebo dotáhli to do současna a dotáhli to třeba na těch 150 let fotoklubu Orion, protože Orion měl před 6 lety 100 let, takže teďka má 106 let a bylo by dobré, kdyby třeba to těch 150 se to dotáhlo. Já jenom teda v krátkosti, jak tam píšu, že se to u té ženské části nesetkalo nikdy to naše fotografické studium, nebo s tím počátečním nějakým nadšením, tak nebyli jich dneska, těch ženských. Tak sice výstava by byla, ale nebyla by ta vernisáž, tak to je všechno jejich práce tady, tak hurá do toho. Takže, tak to nás zdravím.